Někdy v budoucnosti úbytek ledové pokrývky země pokračuje a byl objeven meteorit obsahující neznámý kov v tekuté podobě. Ukázalo se, že se jedná o nanostroje a při aplikaci na člověka se stanete nejen znovu mladí a imunní vůči nemocem, ale takřka nesmrtelní. Svět, jak jsme ho znali, je minulostí. 99% celkové populace se stalo nesmrtelnými, což vyvolalo změny ve společnosti a potřebu upravit zákony. A protesty na sebe nenechali dlouho čekat. Mezitím bylo zjištěno, že někteří lidé jsou schopni vědomně tyto nanostroje ve svém těle ovládat. Tito jedinci jsou tajně trénováni, aby se stali válečnými stroji. A vy jste jedním z nich. Máte předpoklady k tomu stát se smrtí v tomto novém nesmrtelném světě? Solis je karetní kooperativní hra pro jednoho až čtyři potažmo pět hráčů, přibližně na půl až tři čtvrtě hodiny na jednu misi. Tyto mise se dají hrát samostatně nebo v rámci příběhové kampaně, která vás provede tímto zajímavým sci-fi světem. Na úvod nutno poznamenat, že aktuální grafika je tvořena pomocí AI a v rámci finální hry bude překreslena. A dále, že jsem měl možnost vyzkoušet pouze demo hry skrze Tabletop Simulator. Finální hra nabídne více možností a větší komplexitu. Cílem hry je pokořit zvolenou misi, jejíž cíl variuje od záchrany rukojmích přes poražení nepřátel po nalezení konkrétní karty mezi ostatními, která může představovat vše možné, třeba počítač, který je potřeba heknout. Prohrát se dá několika způsoby. Dojde vám čas, přijdete o životy, potažmo vaše karty, anebo se rozhodnete ukončit misi bez splnění cíle. Kladem je za mě rozhodně pravidlová přístupnost. Herní kolo se skládá ze čtyř fází. V té první každý z hráčů naplánuje dvojici akčních karet. Musíte volit, zda-li chcete použít pravou či levou stranu karty, což samo o sobě představuje mechanicky jednoduchou, leč strategicky zajímavou stránku hry. Ve druhé fázi dojde k vyhodnocení akcí. Vaší hrdinové se pohybují v rámci objektu útočí, hekují, snaží se někoho zachránit a nebo se vyhnout útoku. Vše je vyjádřeno jasnou ikonografií a poměrně to odcípá. Fajn také je, že v jakém pořadí karty mezi hráči vyhodnotíte je na vás. Jde jen o to, že karta musí být vyhodnocena celá. Herní mapa, pokud se to tak dá nazvat, je charakterizována pěti balíčky karet, které představují budovu. Jejich skladba je dána scénářem, Pohyb je řešen dvěma směry. Vertikálně, což je poměrně názorné, a horizontálně, kdy prakticky odhalíte vrchní kartu balíčku vašeho podlaží a buď ji necháte na vrchu, a nebo ji stále odhalenou dáte do spod. Útok je o splnění potřebných ikon a jejich počtu, podobně jako u záchrany rukojmích. Hekování pak v základu slouží k prohledávání balíčku, abyste zjistili, co vás čeká. Třetí fáze patří hře, která umí být docela zlá. Od zhora se vyhodnotí všechny odkryté karty. Nepřátelé se mohou pohybovat, útočit, či spustit alarm, a rukojmí obvykle padnou. Poškození je poměrně nepříjemné, neboť přijdete o jednu z vašich karet, kterých máte alespoň v základu jen šest. Pro kampaň jsou zde pak další karty pokročilé. Ikonografie u nepřátel už je trochu složitější, ale poměrně srozumitelná. I poslední, tedy čtvrtá fáze patří hře. V závislosti na tom, zdali je či není spuštěn alarm, dojde k odhalení dalších karet věže. Jsou přivolány posily, což jsou silné karty nepřátel a postoupí čas. Ten je charakterizován balíčkem karet, jejíž počet je dán scénářem a zároveň jsou to karty již zmiňovaných posil. No a to je celé herní kolo. Ve chvíli, kdy splníte nějaký z cílů, jste odkázáni na kartu scény, která utváří příběhový rámec, takže není potřeba se obávat dlouhých odstavců či stránek textu. Když se vrátím ke Kickstarterové kampani, která probíhá od 9. do 30. dubna, tak základní hra se dá včetně poštovného a DPH pořídit za 54,50 euro, takže asi 1350 korun. Spolu s rozšířením, přidávajícím nové karty nepřátel, misí a dvě další hratelné postavy jsme na 66,50 euro, tedy přibližně 16,50 korunách. A na závěr nějaké dojmy. Zahrá jsem několik partí dostupného tabletop simulátorového dema a rozhodně to byla výzva. Kooperace mezi hráči je stěžení a stejně tak plánování dopředu. Zranění je trestající, možná až skoro moc. Ale na druhou stranu, díky relativně krátkému času herní partie, to můžete v případě neúspěchu zkusit zrovna znovu. Klady ve formě pravidlové přístupnosti a srozumitelné ikonografie se mi zmiňoval a právě krátký herní čas se k ním řadí též. V rámci nějakých záporů, tak příprava a sklízení bude asi trochu nepříjemné z důvodu hledání konkrétních karet a jejich rozstřízení na závěr. Jistá asymetrie mezi hráčskými postavami je alespoň v rámci dostupného dema spíše zanedbatelná. A trochu se obávám fenomenu alfa hráče, který bude diktovat ostatním, co za karty mají zahrát. To by tedy byla hra Solis od vydavatelství Lunar Oak Studio. Dejte vědět do komentářů, co si o ní myslíte, jestli vás nějakým způsobem zaujala či nikoliv. Díky, že jste se dodívali až sem díky těm, kteří se mě rozhodli podporovat skrze členství na YouTube či Patreonu a zase u nějakého dalšího videa. Ahoj!